jakým směru je web nehnutelnosti důležitý marketingový nástroj? No, má to pro mě víc rovin. Jedna rovina je ta, a teď jako upřímně, že díky tomu dokážu líp obhájit svou provizi. Pokud majiteli na schůzce řeknu, že pro něj připravím speciální webovou stránku, například podívejte se na stránku vilahovorčovice.cz, vilahovorčovice.cz nebo ubytováníkarlovice.cz, to jsou moje například dvě stránky, které jsem vyhotovil pro majitele nemovitosti, tak já díky tomuhle marketingový nástroji dokážu zvýšit moji přidanou hodnotu v očích toho majitele, dokážu se odlišit mezi ostatními realitními makléři, protože já jsem ten, který točí super videa, který rozumí marketingu a který navíc udělá webovou stránku, na kterou přivedu placenou návštěvnost. To znamená, já zapínám pak Facebook reklamu, někdy i reklamu na Google a na Sklik, Google AdWords a Sklik, a snažím se získat víc relevantní návštěvnosti na tenhle ten web. Protože pokud už platím za návštěvnost, pokud se rozhodnu investovat peníze do marketingu, tak já nechci tu návštěvnost přinášet na S-Reality, nebo na Reality i dnes, nebo na Bazoš. Snažím se tu návštěvnost přinášet na můj web a to má zase jako více důvodů. Pokud rozumíte marketingu, tak víte remarketing atd. Takže zvýším svou hodnotu, svou přidanou hodnotu u majitele a mám nástroj, na který dokážu zapnout placenou reklamu, na kterou přivádím návštěvnost. Tolik asi k tomu. A já se ty stránky už snažím tvořit... Já vám to napíšu, protože to bylo lepší. Já jsem dřív stránky, jestli můžeš Lenko zabrat, já jsem dřív stránky tvořil na samostatné doméně. Tohle byl první web, tohle byl druhý web, tohle byl třetí web. A na každý ten web jsem se pokusil přinášet nějakou návštěvnost z Facebooku, z YouTube. No ale de facto tvořil jsem několik samostatných webových stránek. Tahle tam měla návštěvnost 50 lidí, tahle ta třeba 100, tahle ta 50. Já jsem si pak vlastně jednoho dne uvědomil, že tříštím tu svou marketingovou pozornost a začal jsem tvořit tu návštěvnost na www.mtre.cz a na téhleté platformě, na tomhletom mým hlavním webu, jsem začal tvořit jednotlivý podstránky pro ty nemovitosti. To znamená lomítko prodej nemovitosti, lomítko například Vila Hovorčovice. MTRE, lomítko prodej pomlčka nemovitosti, lomítko ubytování Karlovice například. A na tyhle ty samostatné stránky teď já tvořím návštěvnost a ono to vlastně globálně pomáhá mýmu webu, protože dejme tomu, že na mým webu bude denně například 1000 lidí, na tenhle ten web přivedu 50 lidí, na tenhle ten web 100 lidí, na tenhle ten web 200 lidí, to se celý sečte a tenhle ten web jednoduše řečeno je pro vyhledávače relevantnější a zajímavější, protože na tomhle ten webu je větší návštěvnost a tím pádem v konkurenci dalších webů jiných realitních kanceláří ten web může být víc vyhledávanější, než kdybych tvořil samostatně návštěvnost, nehledně na to, že tohle jsou pro mě samostatný domény, samostatný hosting, stojí mi to něco, správa té webové stránky. Já mám aktuálně víc než 50 domén a aktuálně víc než 25 spuštěných realitních stránek a zjistil jsem, že to byla jedna z chyb, které jsem se dopustil. Proto odteď se snažím tvořit veškerou návštěvnost na jednom centrálním webu a tyhle ty webové stránky jsou v podstatě jenom podstránky. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.